Má se natáčet jeden vstup, já už nechci natáčet nic, já už tady nechci bejt ani, já už nechci... Tak jo lidi, nic. Takhle už jsem tady. Sorry, trošku se to protáhlo, Majales byl náročný dneska, ale jsem ready, jdeme na to, můžem točit. Co je? Co se takový chcíplý? Známe datum premiéry druhé řady Lokiho. To je stanoveno už na tento podzim, přesněji 6. října. A abyste to nemuseli počítat, tak v době premiéry této epizody to je nějakých 138 dní. Tak. Thorin rozebírá jednu ze svých oblíbených manga sérií Sakamoto Days. Třeba i vás některý z jeho argumentů utvrdí v tom, že tahle akční jízda vážně stojí za to. Anime Fest je jednou z největších popkulturních akcí v České republice. Koná se na brněnském výstavišti a my jsme si ho rozhodně nemohli nechat ujít. Návštěvníci mohli navštívit některou z desítek přednášek, zkusit si něco z doprovodného programu nebo prostě brouzdat mezi stánky a potkávat se s podobně naladěnými jedinci. Tak, dneska vás vítám na Anime Festu a mám tady jednu skvělou osobu, kterou potkáváme snad na každý akci, která se týká anime, mangy. Meone, řekni nám, jak se ti tady dneska líbí. Je to úžasné, velmi si to užívám. To je skvělý! Každopádně, co se ti za program tady dneska nejvíc líbilo? Máš nějakého favorita třeba? No za mě samozřejmě Marie Machytková, která tam měla úžasnou přednášku o japonské intimitě, o japonských vztazích a tak dále. Bylo to velmi zajímavý, velmi podrobný. A dá se na to asi potom i kouknout online, takže vlastně určitě to můžeme takhle doporučit. A viděl jsi třeba nějaký cosplay, který tě fakt natchnul? Viděl jsem tady třeba Hollow Knight, ta je úžasný. Já jsem tady zhruba tak od roku 2009 každý rok. A nevynechal jsem ani rok, kdy jsem státnicoval, ani kdy jsem maturoval, ani kdy jsem státnicoval po druhý. Je pravda, že ten termín je trošku na hraně, ale tak, člověk si uspořádá priority. Na této akci nakladatelství Krev uvedlo i dvě manga novinky. Yuri, jednou rozkvetu i já a akční Sakamoto Days. Začneme s tím prvním. Yu Koito se pomalu smiřuje s tím, že nikdy nepochopí, co je to láska. Všechno se ale změní, když se jí vyzná spolužačka ze studentské rady Toko Nanami. Ta se těší obdivu celé školy a Yu, která hlubších citů není schopná, jí proto naprosto učaruje. Dívky se společně vydávají nejen na cestu za láskou, ale především za poznáním sebe sama. Jednou rozkvetu i já patří do LGBT plus Young Adult literatury. V manze se označuje termínem Yuri, čili komiksy zaměřené na vztahy mezi dívkami. Ale netočí se kolem jinakosti vztahu, nýbrž kolem věcí, které jsou pro všechny vztahy stejné. Kolem prvních rozpaků, nejistot, obav a především kolem situace, kdy nejsou city účastníků vztahu stejné. Když jeden z nich prožívá lásku mnohem silněji než ten druhý. Autorka Nio Nakatami v 8 knihách odvyprávěla citlivý, jemně civilní a vlastně docela obyčejný příběh o lásce a sklidila zasloužený úspěch. První díl vyšel v Japonsku v roce 2015 a v roce 2017 se série umístila jako čtvrtá na Next Manga Award a zařadila se do čela mang, po jejichž anime adaptacích fanoušci nejvíce volají. A měla kliku. Už v roce 2018 se objevily první díly 13-dílné animované série. U nás první kniha vyšla právě na Anime Festu, největším českém konu zaměřeném na mangu a anime. A sami pořadatelé akce byli hlavní hybnou silou za touto knihou díky projektu Anime Festí přípravka. Přepojujeme do exteriéru. Já už tady mám Elišku Kabelkovou-Vítovou, která mi poví více o Anime Festní přípravce a titulu Jednou rozkvetu i já.
Animefestní přípravka je projekt mezi Animefestem a Krví, ve kterém se snažíme vycvičit nové překladatele, korektory, redaktory, sázeče, prostě všechny, kdo se podílejí na takovém vydávání mangy. A tohle je vlastně výsledek naší práce. Vyšel nám první svazek téhle mangy Jednou rozkvetu já. Jestli se vám bude líbit, to zjistíte, když si ho koupíte. Přesně tak, můžete koupit na e-shopu nakladatelství Krev. Děkujeme moc, Eliško. Byl nejlepším zabijákem světa, legendou podsvětí, než se zamiloval, usadil, začal prodávat v samoobsluze a stloustnul. Ale bylo by chyba domnívat se, že je to jen neškodný páprda, co stojí za pultem a ochotně pomáhá svým sousedům. Pořád se umí otáčet, jen zabíjet už nemůže, slíbil to totiž manželce. Celý příběh začíná v okamžiku, kdy z nejvyšších zločineckých kruhů přijde rozkaz, aby byl starý zabiják donucený k návratu ke svému povolání nebo zlikvidován. Úkolem je pověřený telepatickými schopnostmi nadaný mladík Shin, který se snaží ve zločinecké organizaci prosadit. Ovšem, jak se rychle ukáže, tenhle úkol bude nad jeho síly a kdyby jen to. Postupně začíná podléhat světonázoru lakonického Sakamoto, jeho rodině i ostatním zaměstnancům obchodu. Pokud vás baví třeba série Spy x Family, tak i tady se mixuje zběsilá akce se střeštěným humorem a silnými emocemi. V podstatě je to John Wick pojednaný jako komedie a série sázející na humor a nápaditou akci potřebuje i solidního kreslíře, který by to dokázal uspokojivě prodat. Yuto Suzuki takovým tvůrcem rozhodně je, dokáže vytvářet jak solidně gradované, tak i zcela mimochodné vtipy, dokáže vyjádřit emoce a nálady postav a hlavně dokáže zachytit efektní souboje, ať už se odehrávají kdekoliv, na autobusu nebo třeba ve vagónu řídícího se metra. Suzukiho kresba dodává příběhu ohromnou dynamiku. Sakamoto Days začaly vycházet v roce 2019 a zatím je venku něco přes 11 knih. V roce 2022 byla mezi knihkupci šestou nejdoporučovanější mangou a lobovala za ní i sama Hiromu Arakawa, autorka série Fullmetal Alchemist, ocelový alchymista. Tento týden hrajeme o první díl série Sakamoto Days, nebo Jednou rozkvetu i já. Soutěžní otázku najdete v popisku videa, přejeme hodně štěstí. Z Krví říkali, bude to zábava, uvidíš tramvaj, která má na sobě manga potisk, bude to perfektní. Ta tramvaj nejede, ta tramvaj nikde není, chápete to? Já tady na ní čekám už asi rok, ta tramvaj je hoax. Neexistuje ta tramvaj. To je ta tramvaj. Podívejte, jaký je to krásný potisk. Tak sorry, mě to mrzí, ale to fakt rychlejc nešlo. Tak já za vás natočím ten závěr. Jo? To je všechno? No prosím vás, tak dnešní epizoda je u konce. Je tady Bláznec, jsme na Anime Festu, ale je to tady super. Tak doufám, jestli jste tu byli, že jste si to užili. Jestli ne, uvidíme se tu příští rok. Zatím se mějte krásně, nezapomeňte na naši soutěž, dejte nám odběr, dejte nám like a vidíme se příště. Ahoj. A já chci ten rámen už. Já vás zvu na rámen. Jo, zvu vás na pití, k rámenu pití. Budeš pití, rámen a desert bych si dal, moči.